U závažných trestných činů, jakým nepochybně byl i tento, má vyšetřovatel za povinnost se co nejdůkladněji a v co nejširším měřítku zabývat osobou pachatele, jeho charakterovými vlastnostmi, motivací a pohnutkou k činu. Protože toto vše učiněno bylo, mohl krajský soud o věci spolehlivě rozhodnout a uložit vysoký trest. Právě jste slyšeli shrnutí metodiky práce hlavního vyšetřovatele případu, který jsem pro vás přichystal. V této epizodě se budu věnovat kratšímu případu z dob socialistického Československa, který vyšetřovali kriminalisté veřejné bezpečnosti z Teplic. Šlo o vraždu seniora, který byl při odchodu z hospody náhle zavražděn na ulici. I přesto, že šlo o rychle objasněný případ, tak kriminalisty šokovala krutost a razantnost, jakou byl trestný čin spáchán. Obětí byl 71letý senior a jeho vrahem byl teprve 18letý pomocný dělník. Je rok 1980 a nacházíme se v teplické nemocnici. Je přesně půlnoc z 23. prosince a právě nastal Štědrý den. Doposud klidnou noc však naruší rychle přijíždějící vozidlo, ze kterého u nemocnice vybíhá muž a zvoní na zvonek pohotovosti. Zdravotníci vybíhají ven, aby zjistili, co se vlastně stalo. Neznámý muž je tedy přivede do auta, ve kterém leží bezvládné tělo seniora se zdevastovaným obličejem. Takto začíná náš případ vánoční vraždy. Přibližně za půl hodiny přijalo operační středisko obvodní správy Sboru národní bezpečnosti Teplice oznámení, které uskutečnila chirurgická ambulance dříve zmíněné nemocnice. Vzhledem k charakteru oznámení okamžitě na místo vyrazila výjezdová skupina obvodní správy, která začala šetřit podezření ze spáchání vraždy. Příslušníci hned po příjezdu zjistili, že poškozený byl do nemocnice dopraven z obce Hrob náhodnými osobami, které muže nalezli ležícího na silnici. Na chodbě už na příslušníky čekal muž, který jim sdělil, jak k nálezu muže došlo. Dotyčný prý chodí každý večer rekreačně běhat, ale tentokrát uviděl ve tmě ležící mužské tělo. Po letmém prozkoumání těla zjistil, že jde o pana Antonína, narozeného roku 1909, kterého osobně zná. Pan Antonín měl silně zakrvácený obličej a chroptěl. Muž chtěl poškozenému pomoct a právě proto zastavil náhodně projíždějící vozidlo a posádku požádal o pomoc. Za pomoci posádky vozidla naložili pana Antonína do auta a okamžitě jeli do teplické nemocnice. Takto znělo první svědectví onoho muže. Příslušníci ho vyzvali, aby se s nimi ihned odebral na místo nálezu, s čímž souhlasil a vyrazili do obce Hrob. Po příjezdu na místo údajného nálezu poškozeného se svědek zamyslel a svoji prvotní výpověď změnil. Nyní příslušníkům sdělil naprosto jiné informace, které povedou k dopadení pachatele. Uvedl, že přibližně ve 23 hodin byl ve svém bytě, ale zazvonil na něj jeho švagr Drahoslav, narozen roku 1962, kterého svědek vpustil dovnitř. Okamžitě si všiml, že je Drahoslav celý umazaný od krve. Na dotaz, co se mu stalo, muži sdělil, že nejspíše někoho zabil. Zděšený muž Drahoslava donutil, aby se okamžitě spolu odebrali na místo, kde mělo k hrůznému činu dojít. Tam nalezli pana Antonína, který se nacházel v kritickém stavu, načež muž poslal Drahoslava domů a sám se hodlal postarat o záchranu zraněného seniora. Tehdy skutečně zastavil náhodně projíždějící auto a vyrazili do nemocnice. Přibližně v půlce cesty přestal muž dýchat a reagovat na podněty. To ve své výpovědi potvrdila svědkyně, která jela ve zmíněném voze a navíc poškozeného osobně znala. Vypověděla však, že pana Antonína v tu chvíli nepoznala z důvodu značně zdeformovaného obličeje. Příslušníci se po poskytnutí výpovědí ihned vydali na místo trvalého bydliště podezřelého a tam ho zadrželi a předvedli k výslechu.
Ještě před provedením výslechu byla podezřelému odebrána krev, ve které toxikolog zjistil 1,83 promile alkoholu v krvi. K překvapení všech přítomných Drahoslav nic nezapíral a ke svému činu se hned doznal. Tento příběh dle jeho slov začal 23. prosince odpoledne, kdy přišel do místní hospody, kde hodlal strávit celý zbytek dne. Během odpoledne a večera vypil 10 11stupňových piv, 2 velké rumy a mezitím ještě pil víno. Později odpoledne mu však došly peníze a proto si od svých známých vypůjčil 20 korun. Tyto peníze však nehodlal pouze propít, ale také se hodlal zapojit do večerní karetní hry. To také udělal a začal hrát, přičemž hru sledoval hlouček postarších mužů. Asi po 2 hodinách hraní přišel o veškeré vypůjčené peníze a chtěl si opět půjčit, tentokrát 30 korun. Jeho známí ho už však odmítli založit a proto se naštval a přibližně ve 23 hodin vyšel z hospody ven. Všiml si, že ve stejnou dobu vyšel z hospody pan Antonín, kterého si Drahoslav všiml už během hry. Napadlo ho, že by ho mohl oslovit a požádat ho o půjčku nějaké menší částky a vrátí se do hospody. Vzhledem k tomu, že Drahoslav věděl, kde Antonín bydlel, tak se vydal nepřímou cestou k jeho bydlišti tak, aby se tam jakože náhodně setkali. Antonín ve stejnou dobu taky vyšel, ale naopak šel nejkratší přímou cestou domů. Těsně předtím, než Antonín zahnul z hlavní ulice k postranní ulici, vedoucí k jeho domu, tak na něj vyběhl Drahoslav. Hej, počkej, nemáš 10 korun na půjčení? Požádal ho o zapůjčení 10 korun, kterému Antonín odmítl půjčit. Drahoslava odmítnutí rozčílilo natolik, že Antonína udeřil vší silou do obličeje, kvůli které senior upadl na zem. Tím však Drahoslav neskončil a na bezbraného seniora si sednul a začal ho bít do obličeje. Jakmile začal senior volat o pomoc, tak ho útočník začal škrtit a svůj útok zakončil skákáním po jeho obličeji. Jakmile se senior přestal hýbat, tak ho Drahoslav prohledal a nalezl u něj 30 korun, které mu odcizil. Ihned po útoku šel Drahoslav za svým švagrem, kterého požádal o pomoc. Tím jsme zakončili výpověď podezřelého a to, co se dělo dále, víme z výpovědí svědků. Výpověď podezřelého korespondovala se skutečným stavem věci, tedy s ohledáním místa činu a s dalšími důkazy. Mezi hlavní důkazy se řadilo 30 korun nalezených v počívce bundy podezřelého. Z toho důvodu proti němu bylo vzneseno obvinění pro trestný čin loupeže dle paragrafu 234 tehdejšího trestního zákona a současně byl vzat do vazby. V dalších kapitolách se podíváme na průběh vyšetřování, na výsledky psychologicko-psychiatrického vyšetření pachatele a také na to, co objevila pitva. V této kapitole se podíváme na život a osobnostní charakteristiky obviněného. Mohlo by se zdát, že podobně jako u mnoha jiných případů násilných trestných činů za vším stojí špatná výchova a nevyhovující prostředí pachatele. V tomto případě je ale vše opačně, jelikož Drahoslav pocházel ze spořádané rodiny, která svým dětem poskytla řádnou výchovu. Jeho otec dokonce zastával různé veřejné funkce a vedl ho k tomu stejnému životnímu stylu. Drahoslav veškerý svůj volný čas trávil po hospodách a již od 16 let pravidelně konzumoval alkohol. Často pil pivo a jeho běžnou normou bylo 10 vypitých piv během jedné návštěvy hospody. Jeho chování se vyznačovalo značnou agresí, kterou umocňovala jeho fyzická vyspělost. Často napadal své kamarády a známé, ale troufl si i na cizí osoby. Jeho agrese může být názorně ilustrována případem z roku 1979, kdy Drahoslav zbil svého kamaráda. Ti spolu byli na diskotéce a dotyčný kamarád si dovolil se na chvíli posadit na jeho židli. Jiného kamaráda zase surově zbil za to, že mu řekl, že je zrzek. Jednou byl u jedné z jeho rvaček přítomen jeho otec, který se ho snažil uklidnit a zabránit tak dalšímu pokračování rvačky, načež Drahoslav svého otce zbil. Tyto jeho agresivní výpady mnohokrát projednávala přestupková komise místního národního výboru. Po vychození základní školy se začal učit na středním odborném učilišti.
O učební obor však nejevil žádný zájem a proto měl nedostatečné studijní výsledky, vysokou absenci a porušoval pracovní kázeň. Z vyjmenovaných důvodů mu byl ukončen učební poměr a Drahoslav se musel ucházet o práci. Byl zaměstnán na pozici pomocného dělníka jednoho nejmenovaného výrobního národního podniku. Tam se však jeho chování z učiliště opakovalo a neodváděl téměř žádnou práci a musel být neustále kontrolován. V roce 1980 se stal už pravidelným návštěvníkem hospod na denní bázi, jelikož dovršil 18 let. To také přineslo změny v projednávání jeho výtržností, které už neprojednávala pouze přestupková komise jako v době jeho mladistvosti, ale nyní už byl přímo souzen. V tom samém roce byl odsouzen k podmínečnému trestu odnětí svobody. Jeho duševní stav byl předmětem přezkumu psychologa a psychiatrů. Ti dospěli k závěru, že Drahoslav netrpí žádným duševním onemocněním a proto je plně trestně odpovědný za své spáchané činy. Zjistili však, že jde o jedince s psychopatickými rysy se sociální maladaptací. Naopak u něj vyloučili sadistické sklony. Podle znalců jeho agresivní chování v den napadení seniora způsobila podnapilost, která narušila jeho rozpoznávací a ovládací funkce. V další kapitole se podíváme na průběh vyšetřování případu. Prošli jsme si osobnostní rysy pachatele a nyní se podíváme, jak probíhalo vyšetřování a k jakým výsledkům došlo. Ze všeho nejdříve bylo zajištěno oblečení pachatele i poškozeného a bylo předáno kriminalistickému ústavu v Praze. Tam oblečení podrobili důkladné analýze a zjistili, že se na pachatelově bundě nachází krev, jejíž skupina je shodná s krevní skupinou poškozeného. Dále zjistili, že na svrchních oděvech obou mužů se nacházela druhově shodná zemina. Všechny tyto skutečnosti byly přijaty jako důkazy proti obviněnému. Jenom ještě zmíním, že jde o naprosto standardní postup, který můžete taktéž vidět v mé bonusové epizodě, ve které se věnují loupežné vraždě dvou strážných z roku 1997. Kriminalisté také provedli šetření v místě bydliště pachatele a dotazovaní občané shodně vypověděli, že obviněný je velice agresivní a nezvladatelný. Tím částečně potvrdili výsledky psychologicko-psychiatrických vyšetření. Nyní se dostáváme k části s pitvou, která je z důvodu dodržování pravidel komunity dostupná pouze pro mé odběratele na Hero. Děkuji za pochopení. Případ soudil Krajský soud v Ústí nad Labem, který případ soudil na přelomu let 1980 a 81. Obviněný se u soudu bránil tím, že neměl v úmyslu poškozeného usmrtit. Soud však přihlédl k přitěžujícím okolnostem, mezi které patřilo zvlášť surové provedení činu a jeho dřívější recidiva. Začátkem roku 1981 soud obviněného odsoudil k trestu odnětí svobody v délce 12 let. Hlavní vyšetřovatel kapitán Miroslav na konci případu ocenil své podřízené, kteří dle jeho slov výborně využili taktický a citlivý přístup, díky kterému švagr pachatele uvedl svoji výpověď na pravou míru. Díky takovému přístupu nemuseli následně příslušníci vynaložit obrovské úsilí při své operativní činnosti. Tímto jsme zakončili případ naprosto zbytečné vraždy seniora. Napište mi prosím do komentářů, jak se vám video líbilo a jaký máte na takové jednání názor vy. Pokud by vás zajímal další případ ze socialistického Československa, tak se rozhodně podívejte na mé předchozí video o valutové příhodě. Odkaz na video naleznete v popisku videa. Video s předstihem a včetně všech bonusů naleznete na mém Hero a čistě audioverzi naleznete na mém Spotify. Odkazy jsou taktéž v popisku videa. Děkuji vám za sledování mého videa. Doufám, že jste se dozvěděli opět něco nového a pokud se vám moje tvorba líbí, tak mi tam hoďte odběr. Moc mi to pomůže v rozvoji tohoto kanálu. Určitě zde ale zanechte like, který zajistí, že se video dostane k co nejvíce lidem. Taktéž se můžete stát temným členem temných spisů a získat tak například přístup k bonusovým videím. Toto video vzniklo za pomoci členů tohoto kanálu, kterými jsou Milena Chalupníková, Michal Marek, Josef Hájek,
Ondřej Kubíček, Jana Staňáková a Luna Mandrax. Děkuji vám za podporu.